přátelé, samolepky, Andány. Já jsem zase spocený jak to potom. Snad máme všechno. A frčí mě teda na další etapu, což je tvrz Stalchberg. 122 km. A dvě hodinky krásné jízdy. Jenom včera jsme se zastavili v tom oběžtě, jsem kupoval ten silikon. Takže jsem vyroval ty světla, zasilikonoval je, tak doufám, že už se tam voda do těch kufrů nedostane. Protože jako jezdit za kvárkama. Idioti, fakt ty vole. Čím jste starší, tím jste blbější ty vole. Ve otáčce volbou přijížděl na druhou stranu. No, mi hlava pak nebere tohle. Ty jo, máchačská střela. On to jsi viděl jednou a jezdím sem 8 let. Teď po druhý teda. Jinak teda to na té mapě. Co si vám dávala? Facebook? Tak samozřejmě víc míst, ale prostě z časových důvodů to nestihneme, prostě nestihneme půl dne chodit po Adršpachu, kde prostě jsou tisíce lidí a to nemám náladu ani chuť. To samý Sněžku jsme vynechali, prostě jo, necháme to příští rok na ten červen, kdy ještě tolika lidí neturistikuje. A nám se to bohužel dneska a letos nepodařilo. Takže to necháme na příští rok a určitě i ten příští rok bude lepší na to cestování. No, moc jsem to opět nenaspal, páč Marek budil celý kemp zase. I když notně jsme se včera posilnili pivem, takže to nebylo tak hrozný. Ale tak od toho dovolená je, že člověk přijde neodpočatej, nevyspalej, utahanej, bez peněz, ale s dobrým pocitem v srdci, že se to zvládlo. Většině na jednu my jsme měli být na tvrzi, než tam dojdeme, ta prohlídka bude od dvou. No, já si myslím, že dneska jeseníky nedáme, že je nedáme. Přátelé, poubědvali jsme výbornou česnečku z pitlíku na benzínce, natankovali jsme a a jedeme teda dál. Tak kamarádi, přátelé, tvrz Stalchberg zdolána, ne mnou, ale Markem, já tam byl minulý rok a těch 11 pater
jsem říkal, že prostě po druhý už nikdy, nikdy nepůjdu, protože jsem tam umíral a myslel jsem, že mě budou vyprošťovat záchranáři tam odsaď. Jo, prostě na nožičky jsem slabý, jo, na plíce, na srdce, všechno prostě je špatně, je velký špatný. No ale potěšil mě Marek Vyles. Marek Vyles a vypadalo, že pro něj poletí ten vrtulník taky jako. Takže já jsem si dal v klíku něco dobrého k pití před tvrzí. A tak jsem se na lehátko. Na hodinku jsem si pěkně odpočnul. Jsou 4 hodiny. Máme před sebou nějaký 4,5 hodiny cesty ještě. Tak doufám, že to zmáknem. Vynecháme teď spoustu věcí, ale musíme se prostě chtě nechtě pokusit dojet až do těch Jeseníků, aby jsme tak nějak ten plán splnili. Jo, to co by... ty krása, to bolí. To, co vynecháme, prostě to se pojede třeba z příští rok. Jo, jak to říkám pokaždý prostě. Nejsem na závodě a co se nestihne, prostě se nestihne. A vybíráme si už opravdu jenom to, co to, o co máme jakoby zájem oba, že to, co bychom fakt jako chtěli vidět. Takže teďkon je to pro mě ten obří stůl s těmi židlemi, kde teda bych se rád utábořil. Styl jeřáb. Tak jdem na to! Červenohorské sedlo! Jdem! Dáme si offroad? Jako byli tam s motorkou, no, ale s trošku jinou, než máme my. No. Koukám, že budu muset chtě nechtě koukat i na vrstevnice. Co? Tyvo, to je krpák hovado za prvý a za druhý, to jsem si nepochcel boty, ale tam tady muselo chcát před chvilkou, protože tady je, tam je úplně mokro. Myslím si, že ty s tou lehkou tam vyjedeš. Já ještě koukám. Takže jenom tam. No. Tak to jdem zkusit, no. Krávo, to bude. A kdyby bylo sucho, tak neřeknu ani popel, tyjo, on je tam fakt jako hodně mokro.
Krpál, ty vole, to je... Pozor, zákruta! Ty krávo! Tak to je hustý. Tak to je hustý. Tady ta stopa je dobrá, že to vyhodilo vedle. Ty krávo. Co? Dobrý, no já spíš přemýšlím, jak to pustím dolů. Protože já jsem stál na brzdách. A jel jsem dolů. No. Cože? No chci fotku, no. Co? To neudržíš, ta bude klouzat. No to vůbec nevím, jak to. Co s tím? Ompe, hrůzu. Bacha, bacha, bacha. Bej tebou, tak... Tak jeď ty. Tomu říkám dobrý video tohle. Jako sáňku je to dobře. Kámo, myslím si, že jsem vítěz, vole. Ty vole, já složím motorku, já ji otočím, ty vole. To jsem nežrot. Ale zkusili jsme to. Po druhý to riskovat nebudu. Ela, hop. Ty vole!
Viděl jsi to prase, vole, jak tam na mě koukalo z toho obilí? No tam, než jsme odbočovali, jak jsem hodil blinker, ne? Tak vidím, jako jak se zvedlo čumák, vole. Oh, tyba, tohle to je nejhorší vždycky. Kurva, takový kousek. Bych mohl vzít drona, vole, mohl by to tam doletnout, vyfotit, vole. Luxus. Luxus. Víc to asi nevymyslím, Maru. Na tu bídu. Cože? Do té trávy, že jo? To. No, ono si asi nevybereš. Tady na tom se bude spát na hovno. Tady si myslím, že to na hovno. Bude lepší ta tráva, si myslím. Pane inženýre, stáváme.